Tak teď jsme se vrhli na novinku, remake Malý mořský víly. Já chci být úplně jiný Vladas, právě proto podnikám tuto plavbu, nechápete to? Jo, dám si to ještě jednou. Blíží se bouřka! Všichni na svá místa! A musím říct, že to vypadá moc hezky, je to velkolepý. Hodně se tam zpívá, i moje postava dost zpívá a nebylo to vůbec jednoduchý, teda musím říct. Dabingový zpívání je náročný v tom, že člověk se musí prostě trefovat do pusy. A samozřejmě se snaží co nejvíc kopírovat tu předlohu toho herce, který to natočil. Jsou tam vysoký tóny, dlouho držený a v takový emoci, která opravdu byla, nebylo to jednoduchý. Rád bych vás pozval do kina na velkolepý remake Malé mořské víly, která bude v kinech už 25. května. Tak si to rozhodně nenechte ujít. Malá mořská víla uvidíte pouze v kinech.